Ahoj, já jsem Maki a vítejte se další Roblox s Fendou. Čus. A dneska tady máme Jungle Obby od Doris. Doris už nám jednou udělala obíčko a strašně jí to potěšilo a motivovalo k tomu, aby udělala další obby, takže děkuju moc. Doufám, že uvidíš tohle videjko a že ti to udělá radost. Už takhle na první pohled se mi to mega líbí a Fendovi se zalíbila tady ta houpačka. Jo, počkej, my se můžeme i to, jak tady houpat? V rámci možností jo. Jinak, co si tak vzpomínám, takový story opět, že jo? K týhletý houpačce, Vendo. Pardon, no ježiš, mě to baví. Tak si pamatuju, jasný, tohletou myslím si, že už je i za našich rodičů takovýhle houpačky byly, ale vzpomínám si na to, u nás byla modrá, nevím, jestli tam doteď je před barákem, jo? Už jsem tam dlouho nebyla. A jo, samozřejmě klasika, nejčastěji, co se snažíte, s nějakým týpkem nebo týpkou, tak aby to bylo v jedné rovině a vy se ničeho nedrželi a byli na jednom místě uprostřed. Takhle. Jo, rovnováha, vodorovný prostě, aby to bylo. A taky si vzpomínám, že jak někdo trošku silnější naproti vám, nebo který váží jako víc než vy, že je starší nebo tak, tak totálně tam vyhoupnul, že jsem si dala hlavou o tu tyč, že jsem se jakoby přehodila přes ty hřinítka, budem to říkat, jako u kolena, to je jako jiný. Prostě přes to, čeho se vydržíte, chápeme se. Já jsem čekal, že se spíš dala hlavou do toho, co je před tebou, jak to má přijde, jak mi takhle my. Ne, ne, tak tam to není tak vysoký, že tam je to fakt jako malý, takže jsem hodila hlavu o tuhle tu tyč. Že jsem jako přepadla. Takže to je dost nebezpečný, takže to nikdy neskoušejte, jo? Takový varování. Myslím si, že ale vy už na to asi nechodíte, ale kdyby náhodou, jo? Takový to, kdyby se vám zastesklo po tom dětským ráji, chápeme se. Takže tak, jinak máme tady motýlky, samozřejmě stromy a máme tady anakondu. Zbožňu, teďka si nejsem jistá, to jasný, myslela jsem si, že se tohle toho nesmím dotknout. Jinak můj nejoblíbenější had, ano Vendo? Najdi Vendu. Jsi v křoví? Ne. Na stromě. No, opice Venda. Okej, tu tamhle máš takovou gorilku. Jinak můj nejoblíbenější had nebo filmy s hadama, tak je samozřejmě Anaconda. Nevím, jestli jste si někdy o Anacondě jako vyhledávali věci, jo? Někdy to zkuste, je to fascinující had. Vlastně, ty máš, miluješ Anacondy, že jo? Jo, úplně zbožňuju. Ne, že ne jako ostatní hady, jako okej, segra dokonce doma má hady, pohladím si nebo tak, Anacondu bych si zrovna nepohladila, ale mně se prostě líbí na to, jak je to fakt obří had, tak prostě je vůbec jako jak otevře tu držku, jak kolik toho sežra, tak jo. No prostě je to fascinující. Jinak máme tady checkpoint ohledně jako asi, jo tady checkpoint, motýli, to skoro ne? Není vidět. Ne, když se podíváš pořádně, tak tam je klasický checkpoint, ale je to na tom. Aha, já myslím, že přímo přejdeš přes motýly a tím je ten checkpoint jako. Aha. Škoda, že to tak není. Jo, přesně tak. Jinak, takhle ještě takhle na závěr, nebo na začátek, napište mi do komentářů během tohoto celého videjka, kolik uvidíme zvířat a napište mi to do komentářů, kolik jsme viděli v tomhle obíčku zvířat. Já teda vidím jen jedno. Nečum na mě, jo? Ale jsem rád, že ti to došlo. Ano, tady máme gorilky. Počkej, gorilky. A proč tak gorila je trošku divná, že má na zádech i gorilu další? Jakože tu tvář. A jo. A ta další se tam vzadu? Ta vzadu tady nemá žádnou. Menší bak, ale dobrý. Trošku, dobře. To se stávám. Nektarý. Vypadá to, že tam nic, nevím proč, ale trošku mi ta zarostlejší opice, gorilka bez obličeje mi trošku připomínala lenochoda. No, jako jo, ale. Tady co si budem, lenochod je takovej zbarvený, že si ho moc nevšimnete ani jako v džungli, natož když sedí. Sedí vůbec lenochod? Umí sedět? Asi ne. Že on se většinou plazí, takže já si budu muset někam najít. Máme tady tygra, mrtvýho papouška. No, já jsem tady zrovna jako našel papouška, on je mrtvej trošku jako. Máme tady mrtvýho papouška, ale to nevadí, on určitě jenom spí. Sice papoušci si myslím si, že když spí, tak asi neleže, já si myslím, že možná seděj. No právě. Tak to je originální papoušek, no. Hodná čičinka. Hodná čičinka. Venda by si to asi chtělo. Pohledně, tady máme labirint. Oddálíme si to. Ne, neoddaluj. Jo, neoddaluju. Ty máš oddálený, co?
Ne, no jasně, rozhodně. Že to máš, no jo, to je vidět, no. Mařeno, ty podvádíš, já to neměl oddálený. A z té jsem to dal. Ale protože jsi šel za náma. To už mě nezajímá. Jinak, tady máme další pobožci, ty jsou teda už živí. Každý jiný, sice nevím, které já moc papoušky jako nikdy neskoumala, jaký druh je, který jediný, co snad, tak je papoušek kakadů a tím možná končím. Ještě Ara, ne? To je ten velký, ne? Ten barevnej. Asi jo. Jediný, co mi asi vždycky na těch papouškách přišlo strašně originálního, strašně krásného, že vlastně každý papoušek, nebo když žijou v párech, tak prostě v párech jsou a vždycky budou jenom s tím jedním partnerem. To je strašně hezký. A vlastně, když jeden už není, tak to je bohužel smutná zpráva, že jo, ale je to strašně hezký. Maky, něco jako labutě. A u moje koule. Ježišma. Proto tohle nechodíš v reálu, protože já si myslím, že Venda by byl až takový jedlito, který by opravdu takhle na tom zahučel. No a co? A myslím si, že to by fakt asi bolelo. Věřím tomu. I holku to bolí, tak jsem jednou spadla na kladině, když děláte gymnastiku, tak máte tam ty kladiny, tak jsem jednou spadla a bylo to fakt taky nepříjemný, ale ne jako, že by mě to bolelo, ale že jsem si spíš odřela jakoby stehna, protože ta kladina je že taková silnější. No to je jedno, tady jiný zvířátka nemáme a máme tady skákací věž, která je poměrně jednoduchá, takže Díky bohu. Jak jakože díky bohu? No, že jsem to zvládla, že? Příště těžší, ať Maky umře, cože? Ne. Já si myslím, že to je pro nás dostačující, nebo respektive pro mě to dostačující. Ježiš, uhni z toho checkpointu. Pardon, nechci, abys měla checkpoint, no. Zase překážíš, Venda furt překážíš, umyste si? Pozor, je to tam celkem tenký. Jdeme pomalu, pomalu, tady je bariéra a tady radši skáču a opět strašně úzký, budem doufat, že to projdem a skáču radši. Já jdu radši po straně, no. A, mám to, cool. Krásu, to je fakt tady tenký extrém. Žlutý motýlky a vidíte, proto bych nikdy nechtěla Vendovu postavu. Sakra, hele, už jsem tam skoro byl, možná jsem si dal checkpoint. Jo, sakra, můj. Fakt, že si ho dal. To, gorila! Gorila. Dobrý, checkpoint fungoval. Gorilka, takže utíkáme, nikam se neodhlížíme, když tak to je další zvíře, jo, tahle gorilka. A já, že to je harambe. No, já bych spíš řekla, že to seš ty takový chlupatej. Cože? Oh, co to tady máme? Cože, ta gorila to přeskočila! Ne! Ona to přeskočila, ta gorila, a vylezla po tom žebříku. Dobrý, tak tím pádem jdeme dál. Momentálně jsem se bugla. Já taky, všichni jsme bugnutý. Haló? Dobře, jdem radši reset. Jo no, reset charakter. Co to bylo? To nevadí. Ok, jdem. Já radši počkám. Jo, já protože jsem radši, ono to sorry. Je, že ti to mizí. Mhm. Uhni z toho checkpointu, bože. Jo, pardon, ježiš. Je to už konec? To už je konec. Škoda. Tak se jdem zaplavat do toho bogánu. Tady přispěju. Do toho. Viděla jsem, někdo posílal Vaškovi fotku, že už na nějakém oby, nejsem první. Jo, přesně tak. Erip. Ok, nevadí, máme tady krásný vodopád, tady hezkou skálu, která jako je přesně taková ta skála, když jedete na dovolenou a všichni vlastně na té skále mají všichni fotky, protože se tam dělají nejlíp, že jo, fotky a prostě takhle tohle je ono. Jako jo, no, ale počkej, já mám takový malej dotaz, Maky, můžeš mi vysvětlit, proč tady ta skála se hejbe? Ježiš, a jo, to je cool. To je jako nějaký hejbající se útes? Jo, přesně, hýbající se útes. Dobře. Cool. No. Hele, něco originálního, nemůže to být všechno stejný, že jo, ne?
Já, to je pravda. Tak bych to viděla asi já. Já doufám, že se vám to líbilo. Doris, musím tě pochválit. Hezky se ti to povedlo. Budu samozřejmě ráda, když se pokusíš i o další oby. My si vidíme dalšího videjka. Linda si zatancuje. Katarinka si zatancuje, skvělý. My si vidíme dalšího videjka, takže se mějte krásně a užívejte prázdniny. Juu.